Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Two Point Hospital. Máme tady těžký případ úmrtí. Těžký případ úmrtí. A ještě navíc se nám tady chystá udílení cen, což jedna cena je za žádné úmrtí. Tak doufám, že to stihneme ještě v termínu. Problém je, že z mrtvých pacientů se stávají občas duchové a duchové straší ostatní pacienty, ty živé, a je potřeba se duchu zbavit, tak dobrý, z tohle se naštěstí duch nestal. Smrt pacienta, smutná zpráva, náš první pacient zemřel, nebo naše první smrt pacienta, pacienti zemřou, pokud léčba selže, nebo pokud čekají příliš dlouho, a jejich zdraví se sníží. Tím utrpí reputace naší nemocnice. Občas je taky šance, že se pacient vrátí, aby strašil nemocnici, a v takovém případě potřebujeme toho uklízeče s kvalifikací krotitele duchů. Takže to asi nemáme, že? Nemáme zatím, ale nemáme ducha, takže to je v pohodě. Když mě mačkám furt dokola jedničku, tak se to připíná mezi tělem, ale... to je chytrý. Dobrý, objevu nové věci. Pojďme na udílení cen. Tohle je každoroční udílení cen v Two Point Hospital. Doufám, že jste si vzali slušné oblečení. A první cenou je doktor roku. Doktorem roku se stává... Doktor Clive Drum z naší nemocnice. Získávám $5,000, 5 kudošů a reputaci. Sestrou roku je... Kouka napětí? Mervyn Beige. Opět cena 5000, 5 kudošů a 3 bodíky reputace. Uklízečem roku se stává... Ne od nás. Konkurenční nemocnice. Škoda. Asistent roku. To bude určitě naše. To musí být naše. Jumbo Mega Corps. Vítězilo v této kategorii. Zaměstnavatel roku. To musíme být my, to je jasné přece. Nejsme to my. Opět to nejsme my. Jaká to katastrofa. Stihli jsme to bez smrti, nebo jsme to nestihli? Asi jsme to nestihli, co? Stihli jsme to, tak. Je, super, umřel vám až po uzávěrce. Nejprestižnější nemocnice? Děkuji Windows 10. Holistics. Děkuji Windows 10, že si provedlo antivirovou kontrolu a že jste nic nenašli. Tak a... volba pacientů, nemocnice, volba pacientů je... Bangle Meditech, ok, tak to docela katastrofa. Ok, docela katastrofální. A my stále se snažíme dosáhnout první hvězdičky. Vyléčením 3 pacientů s žárovkovou chorobou. Tady máme chudáka, který je naštvaný. Tak. Dobrá zpráva, právě jsme vyléčili 20 pacientů celkově, každý vyléčený boostuje naši reputaci zde, a což přiláká ještě více pacientů. Takže vlastně musíte léčit pacienty, tím se vám zvyšuje reputace, a čím větší máte reputaci, tím více pacientů k vám zase chodí. Takový kolotoč prostě dokola. My si můžeme podívat na fronty, jak to tady vypadá. Tady máme ve frontě jednoho Bennyho, tady máme ve frontě Tarkina, Eggmana. Kde je Tarkin Eggman? Ten je tady. OK. Potřebujeme ještě něco teda postavit. Urychlíme to. Uvidíme, co nám to ukáže. On jde teďka na léčbu, tak uvidíme, co nám to ukáže, až ho vylečíme, ten poslední týpek. Mimochodem, můžeme tady stavět nějaké nové věci, třeba když už máme 170 tisíc. Tak, mají tady nějaký automaty, speciální věci spíš pro tohle. A ty. Nemůžeme.
Křeslo mám tady. Taky nepostaj. Tady máte křeslo. Mám nějaký plakáty? Nemám, mám kytku. Víte, takové hodiny mám. Hodiny dostanete. A kytku tam. Dostanete. Tak, výborně. Doufám, že léčba bude úspěšná. To je poslední, kterého potřebujeme vyléčit. Výborně! Úspěšná léčba. Jakmile dosáhne vaše nemocnice hvězdičky, tak dostanete dopis od ministra, myslím, že jo, Tarkin Foxbridge, to je minister zdravotnictví, a odměnu a také se vám odemkne už další nemocnice. Na odemknutí další nemocnice stačí jedna hvězdička a můžete jít pak dál. Tak, dostali jsme i tenhle plakát, výborně. Takže... OK. Vylečit 25 pacientů. Teďka teď dostaneme vlastně další úkoly na dvouhvězdičkovou nemocnici. Vylečit 25 pacientů, vydělat 200 000 a dostat tuhle nemocnici na úroveň 6. My jsme teďka na 4 tady, takže to můžeme pustit. Dostali jsme nějaký kudoše a já si odemknu tuhle tu srandu. Neodemknu, protože to je... Aha, máme 149 350, shit. Ale dáme si plakáty všude. Tak, aby jsme upozornili na závažnost žárovkové choroby, také naši doktoři by měli být informováni. A i o pauze by si měli připomínat všichni, že to hrozí. Také před vstupem do nemocnice je to potřeba připomínat. Kytek tady nemáme úplně mnoho, takže to tady takhle jako vylepšíme. Tady to bude určitě chtít takhle vylepšit, výborně. Tady, ježišmarja, plakát u přímo té léčebny musíme dát. Tak a určitě sem dáme nějaké, ale dáme sem takhle odpaďák, aby měli i zde. Tak a dáme sem nějaké, můžeme něco ještě tady dávat, leaflet. Tady se budou nudit, když tak, tak sem dáme takovýhle... Stojánek s... Můžem to přesunout blíž. Stojánek s různýma letáčkama, aby se nenudili, tak. A to se nám nepovedlo, tahle léčba. A na oddělení nám čeká hodně pacientů. A tady nejsou ty, tady nejsou lavičky. To je zrada. To je velká zrada. Takže prosím pěkně, dámy a pánové, tady si sedněte. Na lavičky dosáhli jsme 5. úrovně nemocnice, mimochodem, jak si tak všímáte, tak 5. úrovně dosáhnete přidáváním spousta různých věcí, nesmyslů a předmětů do vaší nemocnice. Tak, a samozřejmě hodiny tady musí být, upozornění na žárovkovou chorobu, tak a to je asi všechno, si myslím, co? Teď si mají konečně kam sednout, výborně. Tak, oddělení. Nemáme žádné teda fronty nikde. Kromě oddělení, což tady je docela velká fronta. Takže my uděláme druhou místnost, uděláme oddělení, proč ne? Uděláme nové oddělení. Tentokrát větší. Zde? Tak. A nějaké skříňky, aby samozřejmě si měli kam dát věci. Těmahle předmětema různýma samozřejmě zvedáme prestiž tady. Tady je zobrazena prestiž té místnosti. Takže hele, můžeme tam dát i váhu. Super, oni musí taky samozřejmě zvážit, když tam přijdou. Zvedáme prestiž té místnosti. A tím je pak atraktivnější a tím přilákáme také víc lidí, tak.
kytičky nesmí chybět, hodiny nesmí chybět a plakáty nesmí také chybět. Tak, myslím, že odemknout bedside table, což je jako stolek k posteli, ale já bych raději odemkl ten hand sanitizer, dezinfekci na ruce. To je velký pak pomocník pro hygienu a tak dále. Tohle by bylo, teď potřebujeme najmout sestru, která bude pracovat na oddělení, což je výborně, tahle má bonusy, sice drahá jako to, ale je okouzlující, sice je úplně blbá, ale nebo nudná, ne blbá, nudná, ale proč? Jako asi ve výsledku ne, co? Dáme tam další lavičky, tak. Kytky tam dáme, se každému líbí, tak. No, výborně. To zatím moc odemknutýho nemáte takhle ze začátku, ale to vůbec nevadí. To vůbec nevadí, tak. Tím pádem se sem vleze víc lidí. Tady můžeme dát další lavičku, aby to nebylo prázdný. A ty lavičky jako sice úplně nepotřebujete jich tolik, že jo, ale proč je tam nemít? Lepší tam mít, než aby to byla prázdná zeď, že? Tak, pojďme na to. Tady vůbec nemám kytky žádný, to je hrozný, tady jsem nic nedal. Tak. Dáme tam. Tak. Tak, mají tam hodiny? Nemají tam vůbec hodiny, no to je hrozný. Tak. Plakáty nějaké? Tak. Takže. Máme 8 pacientů vyléčených, 134 tisíc nám zbývá vydělat. A teď už v podstatě zbývá, než čekat. Tak, dosáhli jsme druhé hvězdičky. Tím se nám odemkl nový automat na nějaké slané dobrůdky. Dostali jsme 20 150 krušů, perfektně. A pochvalu od ministerstva zdravotnictví. Tak, a poslední hvězdičkou v téhle nemocnici... Nebo na poslední vězdičku v téhle nemocnici potřebujeme 30 pacientů léčit, vydělat 400 tisíc a mít hodnotu nemocnice 750 tisíc. Hodnota nemocnice je v podstatě tvořena vším, co tam máte. Čím víc to máte, tím větší hodnota té vaší nemocnice je. Takže pojďme na to. Odemkneme si pár věcí. My můžeme tady přejít. Rise and shine, everyone. And if you happen to be in Lower Bullocks this morning, watch out for the gathering of druids down in Krogben's ring. In a total coincidence, the town will also pay host to a psychology convention today. Should all work out nicely. A ono nás to přesune, nebo můžeme si vybrat hnedka další nemocnici, ale pojďme ještě teda zůstat tady. Je super, že tam nejsou žádný loading timey nebo něco takového mezi tím. Pojďme ještě chvilku zůstat tady. Uděláme pár věcí, ten hand sanitizer, jasný, si odemkneme a bookcase si můžeme, tenhle magazín, jasný, a ještě něco, nějaký nový plakát, třeba tenhle ten jídlo, možná obraz nějaký, třeba tenhle, tak a za 15 můžeme, židli, za 15 ještě tady něco bylo, ne? Plakát nějaký tady byl, myslím, že... Ne, tyhle, malůvky od dětí, to jsou super věci. Tak, ty si dáme hnedka tady do každého kanclu, to jsou takový obrázky, asi děti malovali nebo něco. Takže to dáme do každý, tady ordinace, možná i na záchod, ne. Sakra, dáme to i tady do odpočívárny a i tady na oddělení. Že tady měli dětský pacienty, tak namalovali asi nějaký věci. Tak,
Další věc, a to pustím teda rovnou, ta dezinfekce, to budeme muset vymyslet někam jinam, protože... To se nám tam nevejde. Jo, a tohle prosím pěkně, teď jsem na to narazil už jednou a úplně jsem nechápal, čím to je, ale teď už to vidím. Já najednou nemůžu stavit nic nikde v té místnosti. I přesto, že tady to můžu postavit. A já bych to měl být schopen postavit. Nemůžu to postavit. Proč to nemůžu postavit? Protože v té místnosti je něco, co se navzájem blokuje. A jsou to tyhle dvě věci, ty malůvky. I když tam šli předtím postavit, jsme se na to koukali, jsme tam normálně postavili. I když to tam jde postavit, tak teďka vidíte, že jsou ty červený okraje, tak to znázorňuje jako, že se to blokuje. Jakmile to vezmu a dám to někam, kde se to blokovat nebude, což je třeba tady, myslím, že. A teďka už můžu najednou tam postavit. Hel? To je nějakej, mně to přijde jako spíš bug, nebo něco takového. Tak, každá ta místnost má nějakou prestiž, která je tady znázorněna tady, level 3, to je v pořádku. Kde máme ještě ty dezinfekce? Tady dáme ji do každý ordinace všude. Všude to musí být. I na záchody to dáme. Tak. I v lékárně to bude. V lékárně nemají kytku. To je hrozný. Kde kytka? Aj. Tak, už jsi kytky. Dobrá. Tak, sestra je potřeba na oddělení, ale sestra má pauzu. Tak, vidíte, léčíme pacienty, vyděláváme penízky a někdo chce povýšit. Tak, to je další věc, kterou, teď už nevím, jestli jsme na ní narazili nebo ne, ale... je to, občas se vám to tady takhle objeví, on si myslí, že teda by si zasloužil víc peněz a zároveň se mu odemkne další slot pro nějakou kvalifikaci. Ale k tomu se dostanete v dalších nemocnicích, tam bude jedna nemocnice, kde se vysvětlují kvalifikace, tréninky a takovýhle věci. Tak, Christiano Vape. Chce povýšit, nebo bude povýšen, nebo nemusíme ho povýšit, ale můžeme, z junior asistenta na asistenta, což mu otevře jeden training slot a přidá 10 movement speed a 20 marketing skill. Mm-hmm. Tahle je jeho současný plat a tohle je nový plat. Stále bude takový jako, OK, asi jo, asi dobrý peníze. Ale vy si s tím můžete pohrát, jak chcete. Můžete mu přidat jako, můžete mu nechat to, co má furt, což povýšit ho a nezvednout mu plat, což je jako docela blbé, že? Nebo mu lehce zvednout, nebo mu zvednout tolik, aby byl jako, tady je úplně happy samozřejmě a tady je jako aspoň trošku happy. Tak ho necháme aspoň trošku happy a přijede nám inspekce, takže snad bude všechno v pořádku. Když to proběhne všechno v pořádku, dostaneme 5000 peněz, 8 reputace, 10 kudošů. Hezky. No, už by... Ani na jednom oddělení není sestra. Vobě si tady... What the fuck? Mimochodem, tohle to blokuje, nebo... Proč to tam je? Už to tam jde? Jo, ono to blokovalo. OK, tak, dorazil. Pacienti by se měli tvářit méně nemocně a víc zdravě. Dorazil inspektor. Kde je inspektor? On má takovou korunku na hlavě. Zatím ho nevidíme. Tady dorazil, OK.
Další povýšení, tak mu taky přidáme, jako aby byl happy, že jo? Ještě, že tady Christiano je. Záchody se mu líbějí, palce nahoru. Dobrá, tady vidíte průběh té inspekce. Co potřebujeme teďka tak nějak jako udělat? Hele, jednak přidáme ještě nový plakáty. Food pyramid. Věděli jste, že pokud není přístroj pořádně opravován nebo spravován, může způsobit požár? Ano, věděli jsme to. Děkuji pěkně. Tak. Tak. Nějaké ty plakáty všude. Ať to tady jako hezky taky vypadá v té nemocnici nějak. A můžeme sem dát i stojany s časopisy, což slouží tenhle předmět a podobné jemu k tomu, aby vaši pacienti se neukousali nudou, když čekají na nějakou léčbu nebo před nějakým oddělením. Takže tohle to prodáme a dáme tam tohle, aby to bylo i tady. Dáme to takhle. Tak, výborně. Ještě jsem něco nového nakoupil. Obraz máme. Můžeme dát takhle nějaký obrazy sem, ať to tady mají hezky. Tady máš místa, kamaráde. Tak. A nový automat můžeme taky někam prdnout. To je vždycky super, to dáme třeba sem. Tak. Tím jsme vylepšili hodně tu vlastně to množství těch věcí, které tady máme, což by nám mělo zvedat vzhled a všechno a hodnotu taky a tohleto. Tak, teď je dobrý zjistit, kde se vám třeba tvoří, kde se vám to štrůdluje. Tady zatím asi na téhle mapě to nikde moc nebude. Všude to je v pohodě teda. Tady vidíte fronty, když tak. Nikde nikdo nečeká, což je krásný. Máme challenge vyléčit 7 pacientů s žárovkovou chorobou za 90 dní. Ano, vezmeme to, protože my si vytvoříme... OK, necháme to přehrát. Until I realized it was facing the wrong way and just looking at the tent wall. My si vytvoříme novou místnost na deluxe, jako deluxe kliniku, kde se bude léčit žárovková choroba. A sem dáme spoustu věcí. Spoustu věcí tam dáme. Tak. Plakáty tam dáme nějaké. Jo, tady vidíte, jak vám postupně stoupá ten prestiž té místnosti. Já si nejsem úplně jistý, že to stihneme jako... Nebo že to zvedneme na... nějakou vyšší hodnotu. Na 4 asi ne, nemáme tolik předmětů, abychom to dali na 4. Nevadí. A my tady potřebujeme doktora. OK. Najmeme doktora. Ten je velký GP. GP odborník, ale tohle je taky docela pěkný. Little Charming, OK, nevím proč. Tak, máme úroveň 7, reputace se nám zvedá, my to můžeme pustit a epidemie žárovek tak bude velice rychle zvládnuté a především taky díky tomu, že tohle je rozbitý, tak aspoň a už to opravili, tak to je hezký.
Pojď si sednout sem, tady ti dáme novej snack. Snack machine. Tak, výborně. A inspekce proběhla úplně v pořádku. Jedno z okresních nejlepších, nebo z nejlepších zařízení v okrese. OK, paráda, získali jsme odměnu. Nádhera. A teď můžeme jenom tak víceméně čekat, než se dosáhne 3 hvězdiček. A výborně, chystají se další ceny. Snad to dopadne lépe než minule. Vy samozřejmě nemusíte tu nemocnici dohrávat na ty 3 hvězdičky, můžete nechat i na 1 hvězdičku, ale tím, jak to dohrajete, tak vlastně tam probíhá spousta challenge, za každou tu hvězdičku dostanete extra kudoše třeba a to vám umožňuje pak odemykat další a další věci, takže jasně, já jsem mohl s 1 hvězdičkou jít do další nemocnice, ale měl bych pak míň věcí a bylo by to, myslím si, že těžší trošku. Tak, doktor roku? Juhu! Clive Drum, výborně. Sestra roku. Juhu. Mervyn Beige, 2 roky po sobě už. Paráda. Uklízeč roku. Juhu. Whitney Malafor, zase naše. Paráda. Asistent roku. Asi nevyhrajeme, ten náš se docela fláká. Cristiano Vape, výborně. Výborně, Cristiano. Zaměstnavatel roku to, tak to je jasný, vyhrajeme, že jo? Kdo jiný by to vyhrál? Sklidíme všechny ceny? A ona se vlastně počítala do tohohle už ta smrt. Tak nic, tak nesklidíme. Mimochodem za, když získáte všechny ceny, tak dostanete achievement na Steamu. Což už jsem, jak to hraju na streamu, na Twitchi, tak to jsem, tam už jsme to získali minule. Takže nejprestižnější nemocnice, takže já už bohužel teďka nezískám. A volba pacientů? Všechno až na tu smrt. A to můžete urychlit otevřením všech, paráda. Naše roční příjmy jsou 222 tisíc, což je mnohem lepší než Nikolova nemocnice 172 tisíc měl. Což to jsou vždycky jaký ty zprávy jakože u vašich přátel, ne? Jakože, daří se vám mnohem líp než vašemu příteli tomu a tomu. Jeho příjmy byly pouze takové a takové. Vaše jsou daleko větší. Gratuluji. Tak, máme, kolik máme těch uklízečů? Jenom jednoho, že jo? Možná by to chtěl najmout ještě jednoho. Možná, ne, necháme to. Zatím to nevypadá, že to hrozí. Tak, provýšení. Kdo zas? Jo, uklízeč, výborně. Zrovna se o tobě bavíme. Už se blíží, tam zemře další pacient. Zase na žárovku, ale jo, a vy s tím jako úplně nic moc neuděláte. Šance na úspěch byla 93% a přesto zemřel. Co se dá dělat? Ano, pacienti a zaměstnanci jsou žízniví. Ono to není úplně žízeň, ono to je i hlad, si myslím, jenom žízeň. Takže jim máme poskytnout, i když to píše žízeň, ale není to úplně jenom žízeň. Bez něho duch? Aj! Sakra, božínku. Pacient se vrátil jako duch? Ano, máme duchy. A duchů se zbavíte pomocí uklízečů, ale uklízeč musí mít kvalifikaci na, nebo kvalifikace krotitele duchů, což ten náš bohužel nemá. Christian, to je Whitney Malafor, může akorát spravovat a upgradeovat. Takže to je blbé. Musíme najmout nového janitora a jeden z nich má, výborně, tady tohle je happiness. Vezmeme tohle Eriku. Erika má potenciál, je zábavná, výborně. Hele, hnedka tady. A duchu se zbavíme příručním vysavačem. A je po duchovi. Pacienty jsme vyléčili, teď tam už zbývá pouze 97 tisíc, což je pouze. Takže to bude ještě chviličku trvat. Tak už nám zbývá pouze 3400 peněz, dolarů, abychom a další úmrtí, to tady nevidíte. Challenge nepotřebujeme,
už jsme získali 3 hvězdy a to je všechno, co jsme potřebovali. Tak, děkuji. A vidíte to? Jo, další věc. Kdybychom nepokračovali, tak neodemkneme News Agenta. Výborně, continue. No, nemusíme continue, můžeme rovnou přepnout sem. A vydáme se do nové nemocnice, která se jmenuje Lower Balox. Pojďme ji začít. Každá ta nemocnice tady vám, nevím do jaké doby, ale poměrně dlouho, vám jakoby ukazuje, co všechno vy vlastně můžete dělat, co všechno, nebo jak co funguje. Takže i tady se nám něco takového ukáže, což jsou jako kvalifikace. Tak, a konkrétně psychiatrie. Tak, máme postavit psychiatrii. Tady máme GP, praktického lékaře. A mimochodem, tahle mapa už je taková větší a můžete tyhle ty jednotlivý políčka odemykat. Tohle ne. Tohle, tohle a tohle. Postupně odemykat, jo? A stavit tam další a další ordinace, protože ta nemocnice se bude rozrůstat. Tak pojďme tady postavit psychiatry. A psychiatrie... Chceme jí 3x4, anebo... Já tady totiž můžu postavit ještě jednu vedle. Určitě ji postavíme ještě jednu. Tak a zatím to uděláme teda takto. A uděláme to takto. Máte tady klasický jaký křeslo. To je úplně výborný. Pohovku. Nádhera. Tak tohle dáme sem. Určitě tam dáme kytku. Určitě dezinfekci, tak a jo, víte co, já nemám odemknutý jednu takovou důležitou věc, která se sem hodí, Rorschachův test, to si myslím, že je docela ideální sem, hele, kabort můžeme odemknout, a sakra, koberec jsem chtěl odemknout, potřebujeme 5 kudošů na koberec, já chci koberec, musíme příště odemknout koberec, tak, kávovar, ten jsem chtěl taky odemknout, kde to je? Nevím, to je jedno. Changing screen. Ne, budeme šetřit, tak, hodiny, aby viděli, kolik je hodin, že jo? Aby náhodou nepřesáhli. Nepřesáhli domluvenou hodinku, nebo 50 minut, nebo jak dlouho to trvá. Tady 200, ok, dobrá. Klasika, koš. Hasičák nepotřebuje, tam nemá žádnou elektroniku. A tiadadá, potřebujeme... Kabort. Proč ne? Dáme nějaký kytky ještě. Sem třeba... Plakát. Tohle. To by mohlo stačit. Kolik má, pokud jsem se neviděl? 3, výborně, 3, perfektně. Nová technologie. Bungle Technologies má pro nás zajímavou nabídku a jejich psychiatrická licence byla odmítnuta kvůli nějakému incidentu, o kterém radši nebudeme mluvit. To asi bylo. A chtějí nám poslat pacienty na psychiatrii a výměnou za to nám umožní používat nebo koupit jejich poslední technologii, dokud naše organizace nezíská vlastní výzkumnou licenci. Potřebujeme každou technologii, ke které se můžeme dostat. Výborně, tak. Postavíme nemocnici, zatímco se budeme muset teda starat o pacienty z Bungie. Tak, my potřebujeme doktora. A potřebujeme doktora, který má psychiatrickou kvalifikaci, což nemáme na výběr, což je teda pěkně blbé. Dobrá, tak to zatím úplně řešit nebudeme. Ty máš. To on má. OK. Ty běž sem. A... Ty jsi drahej docela. To nevadí. Green fingers funny. OK, beru tebe. Pojď sem, máš hezkou kancelář. Kolik to má?
level 3, no, to nebudeme zvyšovat, to je zbytečný. Tak a my uděláme nový další věci, asi místnosti, další tady, General Diagnose Staff Room, uděláme určitě tady. Proč ne? Proč ne? Nějaké skřínky. Dáme jim tam i nějaké kytičky, aby se jim tam líbilo hezky. Tak. Kaport dělá decorative item, OK. Tohle to. Automat na snacky. Jim tam dáme křesílko, proč ne? Budou mít kde sedět naši doktůrci. Malůvky od dětí. Tak, hodiny, ať vědí, kdy zase zpátky do roboty, to je důležitý. A my můžeme odemknout další věci, tady šipky, televizi, stolek, lampy a tak dále, a tak dále. Tady je spousta věcí, co můžete odemknout, ale zatím to asi úplně nebudeme dělat. Prestige level 3, to stačí, výborně. Můžeme pak doplnit o další spoustu věcí. A pojďme rychle ještě něco, třeba farmasy. Tady je blbý, ale že my neuděláme další místnost tady, OK. Takže tady uděláme něco jiného. Tady uděláme war? Bude malý war, ale tak, objevili jsme novou nemoc. A ta nemoc je, že pacienti si o sobě myslí, že jsou ty největší rockové hvězdy, které kdy svět viděl. Bohužel nejsou. A jednou z takovou hvězd je tady náš milý Freddie Mercury. Ano. A druhý Freddie Mercury, tady samý Freddie Mercury. A hold, tady třetí Freddie Mercury a ten předkus. Tak. A my musíme jako ukázat úplně, že zrovna není ten největší, nejlepší Freddie Mercury na světě. Tak, hele, já víte, co tady udělám? Já to udělám normálně. Ne, ten je zase blbý, to je zase moc. Tady není úplně ideální žádná místnost. General Diagnosis 3x3, Pharmacy 3x3, všechno je 3x3. OK, já mám nápad. Zmenšíme tohle. Úplně jednoduché. Bude to taková nudle, co se dá hold dělat, ale že to není vůbec žádná katastrofa. Myslím si, že ty naši doktoři to přežijou. Nemám kam dát hasičák už. Sem můžu dát, ale já tam chci, tak ho dáme sem. Nebude tam prostě na hygienu. Dobrá, tím pádem jsme to tady takhle hezky. A můžeme udělat co? Můžeme udělat dvě místnosti 3x3. Ta jedna místnost, to bude, to je GP teda. Tento má docela blízko. Tak. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Paráda. Zabírá docela dost místa a nepřidává to zas až tak extra prestiže. Tak a ještě něco. Ještě jednu kytku. Dáme to na level 3. Musíme dát na level 3 přece. Nemůžeme nedat na level 3. Tak, výborně. Paráda. To se tam vešlo. A tebe, ty máš GP kvalifikaci. Paráda. Motivated. Pozitivní.
mentor od přírody a kouzla mají plus 5, tak to je krásný. Dobrá. Tak, to by byl takový jako začátek do naší Drag Mixer 2 jsme odemkli. Nová technologie. Ty Bungle Technologies nám umožňují upgradeovat, nám dávají nové technologie a to nám umožňuje upgradeovat naše přístroje, takže na to potřebujeme našeho uklízeče, který má mechanik s kvalifikací a může upgradeovat. To je tenhle ten Yoda má mechanik a může upgradeovat, takže až si postavíme, jo, easy scan, až si postavíme další ordinace, jako general obecná diagnostika a lékárna, tak tam budeme moct upgradeovat, máme to tady i za úkol. Ale pro dnešek je to, ano, upgradeování, pro dnešek je všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry 2 Point Hospital a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.